Hold up. Zdarec všichni, v kalendáři 15. června a svůj svátek slaví Vít. Takže všem Vítům, Vítkům, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví též Vít, takže i všem slovenským Vítkům a Vítům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například Josef Král, což je pilot Formule BMW, nebo také americký filmový herec Neil Patrick Harris, a nebo také bývalý brankář německé fotbalové reprezentace Oliver Kahn. Takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Vítům, Vítkům, jak českým, tak slovenským, a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!